Venku je právě 33 stupňů a já umírám vedrem a máme ochutnávat tyhle ty párečky, které nebyly v lednici, tak mám celkem z toho strach. Ale tyhle se do lednice nedávají. No právě, ale aspoň do nějakého chladu nebo tak, že to má být určitě do 25 stupňů, jako všechny výrobky, které nemají být, víš, v lednici. Dále pak jsem vám strašně chtěla poděkovat za 47 000 odběratelů. Wow. Blížíme se k 50. a já si to strašně moc vážím. Děkuju moc. A našla jsem článek 100 nejlepších youtuberů v České republice a my jsme 41. A to jenom díky vám. Moc si toho vážíme, děkujeme. Tak miláčku, já jsem tady už řekla, že to jsou nějaký párečky. Lásko, co to je? Tohle jsou vietnamský párky s omáčkou. Mně stačí jeden párek. V životě jsem to nejedl. Já taky ne. A jsem na to hrozně zvědavý. Já taky. Takže jdem do toho. Mám se bát. Asi jo, já se taky bojím. Tak, máme tady první. Vždycky je na každý něco napsaný a já vůbec nevím co, takže bys to mohl překládat. Tohle je krevetová příchuť. Já nemám ráda krevety. Já nemám ráda krevety a to asi už víte z předchozího videa. Hele, hezky. To je hustý, že to není na tom nalepený. Že to je v tom, protože ty to můžeš použít na cokoliv jinýho doma. A na co to budeš používat? Třeba na koření. Dobrý nápad. No a podívej, máme tady 4 párky. Ale jak se to rozbalí? To je úplně jako zacelofánový, úplně zacelofánovaný. A není tam jako kde to jak otevřít. Jo, proč je k tomu tohle? A co je tohle? A co je tohle? Proč je tady k tomu tohle? To jsou jak do čínský polívky. Že jo. A nemá se to vařit v polívce? K nudlím? Ne, tohle je normálně. Jo, tady to omáčka. A tady to? To je do polívky. To, tak to fakt nevím, co je. Ochutnáme to, mám strach. To jsou křupinky. No. Tohle to jsou křupinky. Normální kukuřiční křupinky. Že jo? Neochucený. Zkusíme to. Oh, co to bylo? Oh. Ne, já jsem chtěla ochutnat. To je dobrý. Překonzervantovaný. Hm. Oh. A jak ty párky? To asi vím. Oh, to se dá vymáčknout. Oh, to voní dobře. Mají krevetovou příchuť? Jo. Že jo? Jo, ale jenom lehce. A chutná mi to jako nějaká paštika spíš. Že nebo jo? Šunka. Taká tuší paštika. Jako nemají to takový to, ty tvrdší okraje, jako má normální párek. Má to konzistenci okolo jako teď u nás ty český vevnitř. Není to jako to, ale není to úplně nějak jako, že úplně dobrý. Dobrý. Chutná? Kolik z 10? 10 z 10. Tak, pak tady mám další. Tato barvička se mi velmi líbí a to je... Hele, grilovaný špízy. Oh, grilované špízy. Oh. Co vám to připomíná? Napište do komentářů. Tady jenom to ochutná samotný. Tak v tom to byla omáčka a v tuto mi prášek. To počkej, to, pojď to zkusit s tím práškem. A proč jsem tam byly křupinky? Jak je v tom má jakoby to? No, to je dobrý. Jo. Ten prášek je dobrý. Jo. Ten prášek je mega dobrý. Mm. Ten je úplně ultra mega dobrý. Sladkej. Jo. Slanej. Jo. Umami. Mm-hmm. Jako umami. A vysvětli mi, proč tam byla omáčka, v tomhle je ten prášek. Není to náhodou těch nudlí? Tak každý má svůj jako chuť a styl. Je tam ještě malý balíček? Ty křupinky? Ne, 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 to je všechno. Mě to připomíná normální párek. Tohle ne, jo. Samotnej je 10 z 10 a ten s práškem je 0 z 0. Asi je to není moc slaný, ty děti přece jenom ty slaný chutě a ty koření nemají jo, rádi, jo, že jo? Jo. Ale mě to koření úplně strašně chutná. Já bych si to koření klidně sypal i na maso. Pak tady mám žlutou parádu, příchuť. Ty vosku, tak to ani nevím, co je, ty vole. Tam píšou fo, tam je napsaný fočko. Tady je návod, co se s ním má dělat. A, takže my to děláme celou dobu špatně. My to máš otevřít, napíchnout si to na špejli, sundat to tou špejlí, nasypat a šejkovat to v tom. Jaj, my to jíme špatně celou dobu. Takže my nepotřebujeme ani ten talíř. Ne. Aha, tak to je objev. Roku. Tak hlavně, že tam máš návod ve vietnamštině, kdyby tam nebyly obrázky, tak ani nevím. Jo, tak to možná... Ty to máš podle toho návodu. Počkej. Takhle napíchnout tady a takhle... Co? Ty jsi to měl napíchnout a takhle to s tím projet a ono se to otevírá samo. Cože? Oh my god. Tak to je halda. Tak to je halda. To ježiš, že se z toho všimla, kdyby jsme byli úplně za blbečky. Few moment later. Tak se tam má teda tohle nasypat. Aha.
Tak to je hustý. A ta omáčka. Ty je škoda, to musíme zkusit pak znovu možná. Tak hezky obalené. No jasně. Ono to dává vlastně úplně smysl. Tohle mi moc úplně nechutná teda. Ne, tohle je fakt divný. Co to má být? Sýrový. Čuchni se za sýr. Čuchni se... To je sýr? Když máš sýrový křupky. Tak počkej, tak to už mi voní. Tak to mi chutná. To je sýrový. Tak je to žlutý, že jo? To už mi to dává smysl. Mňam, to je mega dobrý. Ne, není. Není. Hele, mě ty párečky jakoby úplně moc nejedou, ale kdybych si mohla vybrat, tak tato sírová příchuť je za mě nejlepší. Tak za mě nejhorší. Tak. Jo, ten aftertaste, fuj. Za mě cagu. Máme tady teď červenou parádu, ale ta má pozor jiný, jak to máš udělat. Ty máš sice zašejkovat, ale máš si dát zvlášť omáčku, a do který si to máš namáčet. Aha, tak si vezmem talířek. Špagety. Špagetový. To je příchuť špagety. Italiano. Italianše. Por favor. Tak pojďte, Italko. Takže, milej zlatý, tohle máme dát sem, prosím, asi to nastřihni. Ty krásu. Špagety, to je jenom moje karbonára tohle. Je to fakt ale voní jak karbonára. Boloňský. Jo no. Mňam. Tak to je jasný, že ty miluješ špagety boloňský. Jo. Je vařím dvakrát týdně, by the way. Jo, tohle je nejlepší zatím. Jo. Za mě nejlepší. Mňam. Jo, tohle je nejlepší. Mňam. Strašně dobrý. Tohle jo. Tohle, tak beru zpátky to sírový, ale tohle je nejlepší. Kolik tomu dáváš? 10. 10. A ty? 10. 11. To chutná jako kečup, ale je to o trošku lepší. Sladkokyselá omáčka s kečupem dohromady. Že jo? Taká ta smekáče, sladkokyselá. Jo. Proto nám to chutná. Mám tady poslední. A to je jaký? A to je opět na šejk. Jo, jsem se na šejk. Jo, to bude na šejkování. To zase voní jak sýr, lásko. To je zase sýrový. Jo. Nebo? Šejkuj tou S. Jo, to je sírový. Ale tam to bylo sírový. Ale tohle je sírovo něcový. Tohle je sírovo sladký. Fakt? To je sírovo sladký. Je pravda. Tohle se nedá jíst. No. Teď to chutná jak fuj. Znáš nějakého Vietnamce, který si to jen tak random koupí doma. A opět přijdeš a opět ahoj. Hele, ale vy. Vesin, čau, tady máš, vem si, zašejkuj si. Ale vietnamský obchod je tomu úplně plný. Takže to někdo musí jíst a kupovat. Jaj. Ale fakt nevím kdo. Vaši si to nekupovali, jo? Nikdy. Nikdy. Já neznám fakt nikoho, kdo si to kupuje, ale prostě je to plný obchod. Takže kdo to jí? Znáte někoho, kdo to jí? Jo, napište nám, no. Mě by to fakt zajímalo. No. Minule jsme vám říkali ohledně těch vietnamských obchodů a stejně jste se furt ptali. Všechny tady ty dobroty, co tady občas ochutnáváme, si můžete koupit ve vietnamském obchodě. Nebo v Sapě, v Tamdě. Nejlíp v Sapě, tam najdete úplně všechno. A bohužel nejenom... úplně všechno. A nejenom v Tamdě. Aha. A nejenom v Tamdě, ale i v těch okolních malých krámcích té Sapě. Tak jo, já doufám, že jste si dnešní ochutnávku užili. Já budu moc ráda, když nám tady zanecháte lajčík, odběr a určitě nějaký komentář. Snažím se na všechny odpovídat. Určitě na ně odpovídám první dva dny, co je to venku to video. To neděláš nic jiného, než že seš na telefonu. Já prostě musím být tady pro svý fanoušky, protože vás miluju. Tak jo, tak se mějte krásně, příště se uvidíme u další ochutnávky. Jestli víte, co bude příště za ochutnávku, zkuste si uhodnout do komentáře. Tak se zatím mějte. Ahoj.